Nazdar, zdraví vás KH Filmin, Ondřej a Vince. Čau. A dneska budeme točit na stadionu Rudá hvězda, to jsem neřekl, Olympia. A budeme točit maturitní video pro jaký gimbal? Pro normální gimbal. Gymnázium Jiřího Ortena v Kutné Hoře. That's right. A budeme tady natáčet co? Olympijské hry v Brazílii. V Brazílii, v Protože listopadu. sněží. Dopoledne sněžilo a má to být Brazílie ve dne. Jo, a hádali jsme se ten týpek za náma, co tam visí, jestli visí za kulky nebo za anální kolík a nepřišli jsme na to. Nebo za půlky. Takže nám napište komentář, jestli si myslíte, že spíš to nebo to. Dáme na něj ještě detailní záběr. Jo, však. Kulky nebo prdel? Těžko říct. Ale tady taky Forest Gump. Dáček ještě. Musím ještě koupit, ještě si dám pokoupit. Polska! Rozdávání rekvizit a oblečků. Červený versus zelený. Já to nemám zaplý, je to pro vás. Tak to vypadají studenti gymnázia, kteří už přesáhli 18 let svého života. Když mají volnou chvíli, aktivně se věnují stavění profesionálních hradů. Já to rozbil! Já mám ještě na tebe otázku. Jak se těšíš na skákání do hradu? Ale připravili jsme se celý rok, bude to, já myslím, že se to povede, opravdu čekáme na to celý rok, takže povede se to. Dobrá forma, říkáš? Máme dobrá, výborná forma, jsme trénovali jsme. Peska, jdem na to. Mám jednu otázku. Jak se dámy cítíte na skákání do hradu? Těšíme se moc, my jsme se úžasně připravovali. Celou sezónu jsme se připravili. Celou sezonu. Máte silnou konkurenci, nemáte z toho trochu strach? Ale jo, Olympiáda, konkurence, tyhle dva. Máte pravdu, to máte v kapse. Tak jo, ať vyhrajete nejlepší trpaslík. Určitě větší podhled, čím větší, tím lepší. Teďkon fotíme Ježíše nad Rio de Janeiro. Na skálu nad městem. Takhle jak to vypadá. Tak jo, vítáme vás u druhého natáčecího dne pro Gimpl a dneska to rozjedeme. Čau, jak se cítíš na disciplínu jedení parku? Jako cítím se hodně špatně. Jsem totiž po obědě, takže už nevím, kam to mám dávat. Ale jako troufám si říct, že vyhraju, protože jsem pořád nejjedný. Letopraxe odříkání. Co ty na to, jak mu odpovíš? No tak samozřejmě nemá šanci, je to koukněte na ně, koukněte na mě, já už mám najedeno, takže to půjde samo. Tak jo, ať vyhrajete nejlepší trpaslík. Kamera! Akce! Určitě. OK, ahoj, tak jak jsi spokojený se svým výkonem dnešním? Víš, tyhle podmínky prostě člověka docelaly k tomu, aby se stal lepším umělcem. Po obědu už se cítím, že tohle dílo Nezraj, tak to by bylo asi pro dnešek všechno. Nezapomeňte dát like, odběr našemu kanálu KH Filmin a loučí se s váma Gimpl.